Servus a vítejte. Mysleli jste si, že asasín dokáže všechny trable vyřešit svou skrytou čepelí, včetně odhalení? Jo, já si to myslel taky, jenže ještě teď jsem nasranej, když si vzpomenu na předchozí epizodu, ale nebudeme začínat vstekem, začneme pěkně v klidu. Vstek přijde za pár vteřin, ale nejdřív, kurva se skoč, nejdřív si tady najmeme, pošleme další do prčice, skoč ty krt! Nejdřív si pošleme nějaký úkoly, rozdělíme možný bodíky. Jasný. Mise úspěšná, nový asasín, mise úspěšná, super. Tak, asasíni, tady máme, tak dáme to do zbroje, jasný, tak. Tady máme, tohle taky dáme do zbroje, já jsem řekl do zbroje, myslel jsem, no to je jedno, vole. Tak, dáme to do zbraně, tak, super. Tak, a jdeme, teďkonc máme teda už 6 asasínů. Tak, a pošlem, kurva, zpátky, tak, kontrakty, vezmem nějaký Lisabon, vezmem, zabijte politika, OK, tak. Dáme tam nějakýho 50%. Ne, nebudem riskovat. Zahájit misi, tak. Ukradněte šaty, tam dáme toho posledního. Jasný, tak. Super, a tady pomývá příležitost. Zkusíme. 17. Ty vole, tak to asi ještě ne, Počkat, tohle taky ještě ne, tak zkusíme. Tady, počkat, zkusíme tohle. To by šlo. Dáme tam všechny 4. Tak, zahájit misi, berem. Máme teda všechny, super, a jdeme my na svůj hlavní úkol. Což bude, nevím, ale za chvilku tam, jo dobrý, za chvilku tam jsme. Takže já teda doufám, moment. 5. Paráda. Whee! Ty seš idiot. No nic. Hele. Pardon paní, pardon, já jsem vám nechtěl ukrást, já jsem nic neukrát. Ovno vole, tak. Kurva, to zas budu. No, to je jedno. Už jsme blízko. Šup, šup. Jasný, tak. A co nám tady řeknou? No, to nevím. Asi budeme muset. Claudiny dívky ukradly bankéřovi peníze, ale v růži rozkvětu došlo k nějakým problémům. No tak mám na výběr. Where are Claudia and Maria? We came back with the money. They followed us home. A kurva. A kur. What? My sister knows how to wield a knife. And I am ready to do it again. Spoken like a true auditore. Finally, you two came to your senses. It's about time. Novida? Jo? Když se sourozenci nepohodnou, to je jako celý, hotový. Aha, máme pátou sekvenci dokončenou. Novida? Ale, jak říkám, když se sourozenci nedomluví, stačí, aby jeden někoho zabil a ten druhý hned k němu začne vzhlížet, nebo aspoň se to udobří. I když nedoporučil bych to jako řešení jakýchkoliv sporů, ať už manželských, nebo sourozeneckých, nebo jakýchkoliv jiných, kromě teda sporů asasínů a templářů, tam by bylo potřeba nějakým způsobem zabít. Ale takhle, já jsem ještě teda... Počkat, já jsem teda ještě pochopil, konečně jsem se dovtípil. Takže, jak si můžete jistě povšimnout, prodat předměty, ale nevím... Počkat, ale co... Počkat. Protože ty úkoly, nevím, jo, tady úkoly obchodu, když... tady, sbírejte předměty na prodej, budete okrádat bandity, blablabla. Bla, bla. A ty úkoly obchodu jsou teda o prodej, jenže já nevím, co tam mám prodat, ty vole.
Co mě se tady bude hodit, vole, prodat předměty, modlitební korále, vole, komu, vole, to bych asi měl prodat nějaký prsten kakový Bobby, Bobby. Jaspis. No, to nevím úplně, muškátový oříšek. No, prodáme. Jasný. That's better for now. Prevention is the best cure, I always say. Ale dopr... Ty vole, mohl bych s ním mluvit? Tak, prodat předměty, hedvábí, tak počkat, tak to zkusíme, pardon, koníku ty vole, jsem malem posral teďko koníku, no to je jedno, tak zkusíme, když tady taky nic nemám na prodej, co? Jasný vole, kámo, v klidu, tak, prodat, tlakový, ne tlakový, jaký hrnec vole, takový nějaký prsten, tak zkusíme umění, nebo počkat, ne umění, kurva, jo tamhle, tak zkusíme to, hej ty smrade, ale seru na tebe píču si, nemám na tebe čas, ty kreténe, tak zkusíme, jenže ale to se někam dopr, no to nevadí, zkusíme to, protože tohle je o tom prozkoumávat, že jo, tohle je o tom prozkoumávat tady ten svět, i když ty vole, seskoč dolů ty blázné. Tak, díky, dělej, tak, super, tak, a tady máme co? Tady máme teda obrazy, to znamená, já ti prodám předměty, dám ti tady modlitební korále. Jasný. A... Hovno, takže mrdám na to. Nejspíš je potřeba sehnat určitý, konkrétní předměty a na to kurva nemám čas, když jdu po vymrdaný rodině Borgiů. Takže vole, nebudu se tady řešit ty vole nějaký prodeje ty vole a nejsem obchodník vole, jsem asasín kurva! Do prdele, teď jsem v prdeli. Moment. Tak, teď jsem ztracenej. Ty vole, to je zas někde tady v prd... Co já, to je prdel, ne vole? Ty vole, mohl bych tu prčit, ty vole, tak to je skvělé, jo, tamhle, to je snad je to vchod do podzemí, měl by být. Jasně, že to je vchod do podzemí, tak, šup, nikdo mě nevidí, super, tak. Růže v rozkvětu, tak to mi je k hovnu, to mi je taky k hovnu. Novina, to se přesně hodí, jasný, ber to, vole, kámo. Tak, doběhnem teda, pak teda při úkolu si vlíz do podzemí nemůžu, což je lehce řečeno naprostá píčovina. Ale jak se říká, prostě asasínci musí umět poradit. Who goes there? Salve to you too. Ezio. I was expecting my wife. Somehow that does not surprise me. French putane have us under pressure. Tell me about their general, this Baron de Valois. Cesare persuaded King Louis to lend him an entire army to defeat me. I'm flattered. Where can I find him? It's only a matter of time before I have Valois by the throat. We have them in retreat. They seem to be getting closer. The situation is under control. Close the gates! Bene, so maybe I could use a little help. Super, ty vole. Zabraňte francouzským vojákům v ovládnutí kasáren, spustíte tři brány. Co to prd... Co já to prdel, ne? Jaký tři... Hej, kurva! Takhle, spust to. Kurva, tak to... Jo, aha, já to musím... No tak, ale kurva... Já se snažím! No tak... Dobrý. To je super, ty vole. Hej, mohli byste mi kurva pomoct? Kreténi, počkat, no nic, tak, do prdele, vypadni, Brian, spuste, že podržíte, ty vole, to funguje do píči, ty děláš do kreténe, vole, to je kokot vyjebanej, jdi do píči. Ty čuráčku.
Ty vole, mohli byste mi kurva pomoct, vole kreténi! Tyhle, ty si až prdel, ne, čuráčku? No, konečně, vole. Dobrý, tak, vypadne moc. Ale kurva, já jsem to... Do prdele, můžeš vypadnout? Hele. Takže podržíte shift. Ty vole, do píči. Hej, kurva, jak tohle funguje? Pičo! Ty pič... Ty vole... Kurva, to je nekonečný, ty vole... Ty krávo! Ty vole... Ty krásu! Ty pič... Huhu. Hej, už se na to nechcete... Nechcete se na to vysrat náhodou? Já se snažím, kurva! No tak tyhle, tohle je na hovno. Ty pičo! Ty vole. Já se snažím, kurva. Ale hovno, drž hubu, ty vole, kdyby se si... Skurva, vypadni, já potřebuji... Kurva, můžeš ty vole máknout, tu prdele! Uhněte, kreténi. Já nevím, ty vole. Já se snažím, kurva. Ty vole, to je v píč. Hej. Vezmeš si, kurva, ty kreténe, vole, ty čepele, vole. To je v prdeli, tohle, ty vole. Já prostě nedokážu. Hej, kurva. Tohle je na hovno, tohle je na hovno. Spojenec je mrtev. Děláš si prdel, čuráku. Děláš prdel, on prostě neumí žít, ty vole. Neumí žít, vole, nevím, ty vole, do píči. Ne, neumí žít, neumí přežít, vole. Píču svěbanej, vole, do píči. A jak mám skurveně, ty vole, zasranou bránu, vole, pod... Uhněte, debilové, vole. Uhni, píču si. Jdi do prdele. Já se snažím, kurva, do prdele, kdyby to bylo... Ty vole, můžeš se na to vysrat. Jdi do píči, kundo. Uhni, píču si. Tak, jak to... Jdi do prdele. Jdi do prdele, ty kreténe, vole. Mohl bych, kurva... Nech zavolat asasín. Jasný, zavoláme, vole. Ty vole, jděte do prdele, vole. Kurva, do... Že podržíte, co? Já se snažím, kurva! Kde kdyby tady nemachroval, vole, píčus? Jdi do píče! Tak, dělej, vole. Kurva, vyser se na to! Podržte. To si děláš prdel, vole. Dobrý. Dobrý, vypadni, píčusy. Uhni. Uhni. Tak. Mohl bych? Jo, tady je druhá. Zůstaň ležet, píčusy. Jasný, tak. Jo, takhle to stačí. No tak dělej! To jsou čuráci! Můžete mi, kurva, do prdele asi krejt záda, debilové, vole, zasraný. Vy jste dementi, ty vole. Tady máš, píčusy, dělej. Dělej! Jdi do prdele, vole, kreténe, vyjebanej, vole, já musím spustit bránu, vole, jo, snažím se, vole, píču si, dělej. Ono to není tak jednoduchý, víš, kámo. Je ta poslední brána, vole, do píči. Já se snažím, držubu! Jasný, tak. Do prdele, ty seš kokot, vole, vy... Pojď! Tak, zmrdi. Hej, kreténe! Mohl bys, kurva, se na to vysrat, kámo.
Porazte zbylé francouzské vojáky. Jasný, kde jsou kreténi, vole, pojďte sem. Počká, tady ne... Kurva, kde jsou? A to seru, vole. To jako mám pře... Bonjour, général Dalviano. Êtes-vous prêt à vous rendre? Why don't you come closer and say that? You must learn how to speak French. It would mask your barbaric sensibilities. Perhaps you could teach me, and I would instruct you in fighting, since you seem to do so little of it. As amusing as this parley has been, I'd like your unconditional surrender before sunrise. Ha! My Lady Bianca will whisper it in your ear. I believe another lady might object to that. Mio marito vi ammazzerà tutti. I'll kill you for tutto francese. Calm down, for your wife's sake. You know my terms. Enter my camp unarmed at dawn. Ty vole. And practice your French. Soon all of Italy will be speaking it. I'll get you, pezzo di merda, figlio di puttana! Ty merdy košon, vole! Pičus! Co mám dělat? Tak jdem na koně, no. Musíte... Já vím, ty vole, to... Uhni, koníku. Já vím, vole, jdem. Kurva, můžeš... Můžeš do trysku? To jako si takhle pojedeme na procházku, jo, vole. Ty vole. Nevím. Jo, teď ty vole, ten můj kůň je nějaký posranej, vole. Ty vole, můžeš, kurva. Ne! Já se poseru, vole, dopí. Kurva, to nebylo v zájmu, v plánu. Pojď sem. Ty vole, jdeme! Do píči, vole, já jsem... Kurva! Píčo, vole, restartovat, vole. Píči, ty vole, nebudu... Když mě nechaj... Nenechaj bejt, ty vole, já jsem chtěl skočit na koně, vole, do píči! A ne, vole, na toho vojáka. Dělej, kámo. Musíme se tam promlátit, vole, a vysvobodit tvoji ženu. Co jsem... To si děláš, pi... To si děláš, prdel, vole. Pojď, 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 pojď! Jo, je zavřená. Není zavřená. Jo, píči! Já to mrdám, vole, já seru kreteň, vypadni, píčo, vypadni! Aha, tak to je skvělý, ty vole, aha, tak to není skvělý. Uhni, píču si, uhni! Debile, tak, pojď, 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 a dělej, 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 dělej! Ty ve, ty seš čur... Jo? Ne, není, vole. To píči. Ty vole, já se poseru. Tak, dělej, dělej, tohle už musí zvládnout, ty kreténe. To je tak debilní, ty vole, tady to. Aha, tak já jdu zavřít tu druhou. Jo, krejte mi prdel, vole, kreténi. Aha, to jsou debilové. Kurva, vyser se na něj, vole. Já se poseru, ty vole. No jo, no. Ale kreténi. Co ty, debile? Tyhle, tady je nějak hodně, ty vole. Já se snažím držubu, píču si, vole. Začínáš mě srát, kámo. Jak to mám si udělat, ty píču si? Já se snažím, ti do hajzlu. Já to vím, ty píču, proč ale srně, vole. Dělej, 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 dělej! Ty kreténe, zasranej! Ha, jste dva poslední! Sejmeš ho? Sejmeš ho? OK. OK, tohle můžem skočit. Vypadni. Jo, to jsme viděli, píčo! Tak, OK, do pr... Píči, přeskoč to! Can you fucking skip this motherfucking? Perhaps you could teach me, and I would instruct you in fighting,
since you seem to do so little of it! As amusing as this parley has been, I'd like your unconditional surrender before sunrise. Ha! My Lady Bianca will whisper it in your ear! I believe another lady might object to that. Mio marito vi ammazzerà tutti! I'll kill you for tutto francese! Calm down, for your wife's sake. You know my terms. Enter my camp unarmed at dawn. And practice your French. Soon all of Italy will be speaking it. I'll get you, pezzo di merda, figlio di puttana! Ale, v klidu, vole. Tak, pojď sem. Ale nebudem blbnout, prostě jdem tak jako lehce. Chápu, že asi za tou, jak se jmenuje, teda za svou ženou nespěchá až tolik, vole. Jako někdy by unesli ženu, nějaký podělaný frantík. Kurva, kam jdeš, ty kreténe? Zavolat asasíny, nechci zavolat asasíny, vole, protože tady ty vojáci jsou v cajku, pokud na ně teda nějaký kreté neskočí, vole. Tyhle, přestaň. This is that camp? You steal a man's wife and then go hide inside a fortress? Nothing hangs between your thighs. In fact, there is a hole there, so deep it reaches into the maledetto inferno. What good are you to our dead? We will regroup and fight through the gates as we get at the Arsenale. The entrance is thicker with Frenchmen than the streets of Paris. So we will climb the battlements. They cannot be scaled. But the Silea would know what to do. Maybe this is the end. I enter at dawn bearing gifts. And hope that coward spares her life. Perché non ci ho pensato prima? What did I say? Call your men back to the barracks. I will explain there. You better have something good. Fall back! Ezio, co zas vymýšlíš, ty vole? Co zas vymýšlíš, ty vole, blázne? Nedovolte, abyste byli zraněni. No a co, vole, tak mě zranili, no, jako co, mám se posrat, ty vole, jsem přece asasín, ty vole, to znamená, že nějaký ty rány utržím, ne, kurva, v boji, vole, jsem bojovník, ještě k tomu asasín, takže nějaký rány prostě v boji utržím, vole, to je, kurva, do prdele logický, ne? Tak, ty vole, ale Ezio, teď mě zajímá, co si vymyslel, ty vole, ale než se k tomu dostanu, tak tady máme teda první věc. Dáme tam zase, kurva, běž blíž, vole. Tak, dáme tam zase hloubka. Vylepšíme, jasný, hele, já to asi, počkat, mise úspěšná, nový, ty piče, já mám takových asasínů, ty vole. Ne, jak to, že... To je jedno, vole, mrda, dáme to do zbroje. Jasný, tak tady taky do zbroje, jasný. A tady taky do zbroje, jasný. Tak, co tady? Jo, dobrý, tady to dáme do zbraní, jasný. Tak, a tady ty, jo, ještě tady ta novida, tak to vydáme taky zbroj, paráda. Jenže, no to je jedno, tak. Dáme teda kontrakty, tak, do Benátek. Spřátelte se s nepřítelem, cože? V templářských řadách slabý článek. Musíte přesvědčit, že si necháme ho tajemství pro sebe a že mu za ně dobře zaplatíme. Tak to si píš, 40-80. Takhle a takhle. Zkusíme to jenom takhle, jo? Zahájit misi Enter, tak, braňte špeha. Tyve, to asi nedám, tyve, tady s těma, i když, tyve, to dám jenom tady s tím, ty vole, paráda. No tak, ale dej tam, tak, zahájit. A co do Florencie, úklid. Ne, to je málo, to je, do Říma, ne. Zkusíme tady.
Jasný. Tak, super. Super. Tak, máme teda rozděleno. Druhá věc, co udělám, pane doktore! Tak, vyléčit. Dělej, kámo. Šup, šup, šup. Enter. Děkuji. Tak. Prodat, ne, lékařské zásoby. Nepotřebujeme nic teďko. Díky. Tak, a jdeme. Moment. Tak, co si vymyslel, Ezio? To by mě teda fakt jako zajímalo. Jo, to by mě zajímalo, vole. So, you have a plan. Once inside, your men can overpower the camp's patrols, correct? Yes, but... Especially if the patrols are taken completely by surprise. Ma certo. Then we need to liberate several suits of French armor. At dawn, we are going to walk right in. Ah! Ezio Auditore! You are truly a man after my own heart. Magnifico! I will get the armor. My troops will gather it from the dead. We will then depart from the north, so as not to arouse suspicion. And Ezio, make sure to kill them without a fight. The armor has to stay clean. Co? Připravte plán jako šalet barona, zabijte 20 francouzských vojáků, čímž umožníte ukrást jejich zbroj. To si děláte prdel, ne, ty vole, tam zas budu... Jak bez boje, vole, co to je za píčovinu? Hej, vy debi... Vole, to si děláš kozy, vole, do píči. Tady, jo, jdeme sem nejdřív. Do prdele, pojď sem. Tak, cíl, jasný, jdeme na to. Tak, zkusíme teda, jak to bude fungovat, nebo spíš, jak se to bude... Oh. Ej, vole, si děláte prdel, ne? Tak, to zkusíme jinudy, jinak. Tak, zkusíme teda tamhle, to je jedno, já prostě budu zkoušet, vole. Zabijte bez boje, vole, vy jste se fakt asi úplně posrali, vole. Pardon, pane, uhni. Tak, díky, tak, tady to zrenovujeme, tak. Jasný, vylepšíme, super, máme další, paráda. Zabití vojáci. Tak, počkat, ti do už... Ale můžeš... Ty, vlastně jsem už myslel, že to bylo renovaná 6. Dobrý, nevadí. Tak, zkusíme... Počkat, tady teda... Moment, tak já to udělám. Odstranit značku. A jedno, dobrý, zkusíme to. Tak, Počkat, tohle je teda... Nějaký kemp je. Počkat, moment, jak to tady teda je, ty vole. Ty ve, co to je za píčovinu? Tady mi je to k hovnu. Hou, ale tak co, zkusíme to teda takhle. Ty vole, to si děláte srandu, ne? Do prdele. Jak tam asi... Ty vole, já se z tohohle vážně, vole, poseru. Já se z tohohle vážně asi poseru, vole. To zas bude nějaká vymrdaná mise, ty vole, která mě rozmrdá na sračky, vole. Jasně, že jo, vole. Do prdě, spíš. V klidu. Budeme to řešit v klidu, jo? Všechno tak, aby nedošlo k podezření, že jsem jenom... Za to prdě! Ty vole, to snad... To si děláte, ale prdel už, ty vole. Hele. Jo, tak... Píčo, já se posadu z toho. Ty vole, kurva. Hej, to bude na dlouho tohleto. To bude fakt na dlouho. Já si myslím, že si můžete jít odskočit, dát si večeři, jít si klidně do prdele. Jít si klidně. Ty vole, to jsem si pomohl teda. Tamhle něco máme. Dobrý. Tak vylezem nahoru. Nebo vyletíme nahoru spíš. Aspoň teda do... Ty vole, zabití vojáci nula, vole. Do prd! Mohl bych? Dobrá práce. Tak, aspoň že teda... Ty ve kurva, ale do prdele.
Já se z toho normálně asi, vole, vážně poseru, vole, do píče, protože tohle je tak debilní, vole, že to... Hej, kurva, kde jsi? Já se poseru z tohohle toho do píče, vole. Ty vědíš, jsem... Ty vole. Jak se dostanu zase tamhle, ty vole. To jsem... Hej, takže já to budu obíhat celý jak čurák, vole. Kurva. Ty píčo, co to je za kravinu zas, ty vole, do píči. Ne, vole. To prostě, vole, není normální, vole. Já budu jak zas debil, vole, lítat, ty vole, nahoru, dolů, tam, zpátky, vole, pak zjistím, že... Uhni, vole. Pak zjistím... No ty kráso, tak tohle mě fakt asi, ty vole, z tohohle mi mrdne. Z tohohle mi vyloženě mrdne, vole. Teď tady jsem... Aha, skvělý, vole. Čus, kreteni. Mohl bych... Ty vole, to není ono, do píči. To si děláte prdel, ne? To si děl... Aha, tak já jsem čurák. No nic, to se stává. Hej, kámo. Čus. Tak. Ty vole, jdi do hajzlu, čuráčku. Bez boje. Sorry, kámo. Hele, zabije bez boje, mrdat, vole. Hele, ty bys po mně určitě vystřelil, co, kreténe, zasraná. Ty debile, vole, zasranej, skup! Ale... Kontrolní bod, 5, dobrý. Tak pojďte, kreténi. Do prčic. Ty debile, vole. Ty vole, jdi do píči, ty čuráku, vole. Tak. OK, tak jestli to stačí takhle. No, vypadá, že jo. Hej, kreténe. Dobrý, tak vezmeme si nějaký prachy. To je jedno, ty vole, 1400, ty pi... Kámo? Cup! Sorry. Hele, kámo, potřebuju tvojí... Já vím. Jo, prčic, ty, to si děláte srandu, ne? To si děláte srandu, že tam nejsou. Kurva. No, ale naštěstí teda, no, stačí jeden ten. Do prčic, no to nevadí. Naštěstí teda není potřeba až... Co jsem vůbec chtěl říct teďko? Není potřeba nějakým způsobem to řešit, když vlastně říkal zabít je bez boje, vole, tak to naštěstí nebylo potřeba, protože kdyby bylo, tak se asi poseru z toho, ale to nevadí. Hej kreténi! Tak, pojďte, kreténi. No tak ale, jdi do prdel. Tak, pojď. No tak. Ty debile, vole. Tak. Dobrý. Hovno, vole. Sorry, kámo. Já musím. Já musel jsem to udělat, kámo. Hovno, vole, nebudeš pověst. Ty čuráčku, počem. Hej, on zase po mně někdo střílí tam, vole, do píči. Ty kreténe, vypí... Ty debile, vole, já jsem chtěl tohohle zasronil Ty vole, mohl bys, kurva, do prdele se soustředit na tohohle debile, vole! Ty píču, jsi zasronil...
Hej, jdi do prdele! Kurva, já chci to... Ty vole, jdi do prdele! Cio, ty jsi kokot, normálně kokot, vole! Kurva, sej mi ho, vole, neser mě. Tak, pojď, zmrde. Ty debil... Ale hovno. Ty ve, ty jsi čurák! To je skvělý. Naser si, pičo! Nenechte se odhalit. Hovno, vole, mrdat. Tak. Ty ve, mohl bys... Ty jsi čurák, co, vole? Ale hovno, to jsem nechtěl. Kurva, co mám dělat? Do prdele, já jsem nechtěl... Asi odejít, vole. Asi odejít do prdele. Tak jenom do prdele, no. Pardon? Uhni, vole, kam mám jet teda, ty vole? Tak, pojď, blbečku. No pojď. Ser si, píču si. Děkuju. Tak. Vezmeme teda rovnou asi třetí. Tak, poběžíme do prčic. Pojď sem. Ne, tady nebudem. Kurva, proč to nemám? Proč mi to neukazuje, kde to... Do prčic, to je tak... No, to je jedno. Mrdám na to. Tak, tady doufám, že po mně nepůjdou kreténi, vole. Ne, nepůjdou. Vypadá to, že ne. Tak, hele, dáme to. Jasný, renovovat, dělej, vole. Tak, rovnou tam vlítnem, aspoň teda doufám, že mi to prospěje a že mi to pomůže. Dělej, renovuj, vole. Tak, použij to. Kurva, použij to. Tak. A... To se až prdel, ne? Ty vole. Cech zlodějů. Ty vole. Hej, kurva, mohl bych? Není k dispozici. Ty vole, tak jdem sem, no. Já se z toho poseru, to není možný, ty vole. Dělej, vole, kámo, nemáme čas, ty vole, makej trošku, kurva. Pokud budete chtít okrást mrtvolů, nechci, vole. Tak, jdem teda. Počkat, moment. Takže. Za prvý, pane doktore, tady nakoupíme zásoby, léky, naplnit, koupit, ano, vole, ty vole, no to je jedno, tak vypadni, díky, jasně, že se budu cítit much better, vole, kámo, tak, teďko teda ještě doběhnem zatím za, počka, tohle je ten, že jo, to ne. Že tam nebudu zase líst, ty vole, na skály, jak pít. Ty vole, teď jsem mohl sem? Já na to seru, vole, to je tak no. V klidu. Počkat, vole, moment. Jo, aha, já mám vlastně ty, že jo. Kurva, co to... Hej, kam jsem se to zase dostal, ty vole? Hej, to si... Aha. Tak to bude super, ty vole. No nic, tak nějakým způsobem tam doběhnem, i když teda, ty vole, nevím, to bude asi trvat 1000 let. Takže si zatím, počkat, zkusíme tady, jasný, takže zatím dáme tady, šup, máme nějakého volného, nebo nemáme volného. Tak, enter, jasný, tak, asasíni, tak, máme tady jednu, tak, šup. Paráda, máme teda dva, takže vezmeme nějakou těžší misi. Tak, co třeba do Konstantinopole, doba objevitelů, ty vole. Plemena. Ty vole, 60%, no, to asi úplně ještě ne. Moskva. Rusko. No, to pořád je špatný, ale tady jsem byl, kurva, Kolín. A zkusíme tady křivě obviňte nepřátelského špeha. To by šlo. Ach jo, tak vezmeme první, nebo jednu, a zautočte na kněze, zautočte na hostinského. Ty ve 40, to se mi školní daň.
Tak. Jasný. Tak, super, máme. Paráda. Tak leď, holoubku. A já jdu zase někam do prdele. Zase 1000 kilometrů poběžíme, aby jsme se dozvěděli, co teda... No takhle, on teďkon v tuhle chvíli si myslím, že nějakým způsobem, nevím teda jak, protože nevěděl vůbec kde jsem zabil ty asa... Já se z toho poseru. To mi poser, ty vole. To budu zas lítat, ty vole, jak čurák, ty vole, tam zpátky. A nezjistím ani píču. Ani velkou hovno. Do prdele fix, ty vole. Víš co, vole, kreténe, pojď sem, ty debile, vole. Když už jsem tady, ty píčusy. Ty vole, to není dobrý. To není dobrý. Ale kámo, jdi do prdele. Dobrý, tak, když už jsem... Pomeč, počkej. Strhni to, kámo. Hovno! Nevidíš, ty debil... Jdi do prdele! Ty seš bastard, vole, ty parchante. Tak, dělej, kámo. Vyšplhej tam všechno možný. Dělej, ty vole, tady máš vyšplhat, ty blbečku. Tak, tady už nedohodí, vole, kreténi. Tak. Takhle. Šup tam s tebou, kámo. To bylo rychlý, ty vole. To bychom mohli dostat dalšího asasína. Což je dobrý, protože... Asasínů není nikdy dost. Ty vole, kreténe! Já ti dám, ty parchante. Kde seš, ty smrde? To je debil, vole. Tak. Počkat, tady máme... Moment, tady jdeme teda renovovat. Jasný, ty vole, nebudu mít... Ale ty vole, já mám peněz, vole! Tamhle stáj. Kurva, co to je? Nějaký látkař, vole. Do prčic, mohl bych kurva... Děkuju. Hej, kreténe! Necháš ho bejt, ty píčusy. Tak. Tak, hele, máme tě, super! Liberation of Roma has begun. I could have taken them, but grazie. Say, which way are you going? Ani nepočkal na odpověď. No, jsou dneska lidi. No, nevadí. Takže, tady máme... Do prdele. Tak to bude z druhé strany. Jasně, že jo. Jasný, tak. Nakoupíme... Co je tohleto? Jo, banko. A k čemu jim banko? Určitě nějaký prachy, vole, půjčky. To víš, že jo, vole! 3 z 10. Kurva, mohl bych... Ty ve, to tak na debilní, vole. Tak, tady vezmeme dalšího doktora. Jop. A... Ještě tam byly stáje. Příjem Říma se navýšil, to mě nezajímá. A ještě tam byly stáje někde. Kurva, já do prdele! Tak, tady, tamhle byly stáje. Ale fréři, vole, teď jste pod mojí ochranou. Teda pod mojí kontrolou, vole, nebo pod... To je jedno, vole. Tak, vezmeme teda ještě stáje. Tak, tady se nebudete už flákat, vole! Protože tady začínají, vole, začíná se pracovat, vole, smr! No, tamhle ještě. Dělej, kurva. Hej, ty vole, mohl bys, kurva... Hej, on musí čekat, ty vole, než se to postaví, vole. Tak. Takže. Jdeme teda... Ještě... Semhle. Ty vole, uhni. Kurva, kde to... Jo, tady ještě, tak. A...
No, možná, že se k tomu dneska nedostanu, jo? K tomu hlavnímu úkolu. Už teda nedostanu. Protože už to bude tak nějak, jak jsme na tom. 6 ze 17. OK. Do prdele, to je tak debilní. Tady rovnou? Ty vole, to je nějaký tržiště, ty vole, tak to taky, vole. Jasně, obchod s uměním, berem, vole, renovujem, vole, tamhle ještě vchod do podzemí. To taky musíme renovovat, protože ty vole, jinak... Mercante d'arte, jasný, vole, 4 z 10. Nějaký divný, ale to je jedno. Tak, a tady ještě renovujem tohleto. A pak už... Do prčic, ty vole, nechci koně, kurva. No, vole. Teď mě napadá, nejsem já idiot. Já si můžu kdykoliv zapískat na koně. Kurva, mohl bys běžet, ty kr... Děkuju. To mi chcete... To není pravda, že ne? Co je tohle za zámeček? Vole? No, nevadí. To je jedno, prostě doběhneme tam. Vezmeme, i když ty vole, to není dobrý nápad, ty vole. To není dobrý nápad. A hlavně to je zase tady někde v prdeli, vole, do prčic, takže budu muset ty vole tady převyskákat, ty vole, tady to převýšení, vole, zasraný. Tak, máme tady nějaký. Ne, to není, počká, co je to? Co to? Ty vole, co se lekl? Dobrý, tak. Máme teda, cože, rekrut byl povýšen, super. Máme teda hotovo a já bych asi dál nepokračoval, protože máme, nevím, asi hodinku nemáme, ale nerad bych to tady nějakým způsobem prodlužoval, takže jdeme se, nebo podíváme se na to až v příští epizodě. Omlouvám se, ale je to tak. Díky moc za všechno. Mějte se a u příští epizody servus.